Jak jistě někteří z vás sledujete Radim Show kanál, tak má prý skončit takhle. Je to jenom dočasné ukončení, než se prostě věci urovnají. Já osobně už nemám Radima vůbec v bloku, už jsme to vyřešili, tady toto, to už je dávno za námi. Ty účty už jsou dávno zabezpečené, prostě už se k tomu ani dále vracet nebudeme. To jenom takhle pro začátek, kdybyste měli nějaké otázky tady k tomu. Můžu vám říct, že tento kanál je v pohodě, za mě určitě si těch 1000 odběratelů určitě zaslouží, samozřejmě jsou výhody i nevýhody, můj kanál samozřejmě má také výhody, nevýhody a jak se říká, každý má něco, všechno má něco, prostě vždy se objeví něco, co se vám případně líbit nemusí, anebo naopak, co se vám samozřejmě líbit může. Co se týče jeho kanálu, tak je zcela v pohodě, on tady prostě píše, že by chtěl hodit follow na Twitch, samozřejmě jo, druhý kanál, kde vaří kuchni s Radimem, za mě určitě asi nejsuprovější kanál jeho, protože tam jsou prostě recepty, které zvládne opravdu každý a tím, že je máte i na videích, tak samozřejmě je to prostě super. Já tohle video nedělám ve spolupráci s ním, Radim upřímně vůbec ani neví, že tohle video točím a že dneska vyjde, jsem ho na to ani neupozorňoval a je to z dobrého důvodu. Jo, proto aj změnil ten náhled, že prostě the end, jakože je konec, ale není to reálný konec, je to prostě jenom takový dočasný konec, takže to jenom takhle pro ujasnění, Radim ještě nekončí, je to jenom prozatímní, než se věci urovnají. Já osobně potom přemýšlím, že bych taky na chvilku utnul svou tvorbu, dejme tomu, že třeba na měsíc, dva, jo, protože vzhledem k tomu, že mě teďka čekají celkem krušné časy, tak si s nima musím trošičku udělat aj nějaké věci. Ale věřte mi, že není to nic, co bych nezvládl, jo, až se to zaběhne do svých kolejí, jak má, můžu pokračovat, ale to bych případně ještě nějak pouvážil a případně vám to dále vědět ve videu, což samozřejmě bude. Já bych vás nenechal ve štychu, pozornil včas samozřejmě. Jedná se o to, abyste nepanikařili, stejně taky Nejfake, který také nekončí, prostě Nejfake má spoustu kanálů, na kterých se rozvíjí, Radim udělal ten samý krok a za mě je to určitě dobrý krok. Určitě. Takže ještě jednou prosím vás, Radim nekončí, není to jeho konec, je to pouze dočasné, než se věci urovnají. Já doufám, že v tomhle videu jsem vyjasnil tady tyto okolnosti. Radimovi samozřejmě blahopřeju, aby se mu dařilo dál, aby neskončil, aby prostě dělal to, co ho baví, protože pak ty videa podle toho taky tak aj vypadají. Já se omlouvám, že teď mluvím trošičku divně, ale upřímně už mi ze dva dny není vůbec dobře, nebojte se, koronu nemám. Ale je to z toho důvodu, že tady řeším taky svoje věci, nějaké to menší nachlazení jí bylo. Možná ještě stále jí přibývá, to je i trošičku slyšet na tom mém hlase. Tak se nedivte, já jsem to nějak ani nechtěl upravovat potom v postprodukci, bo by to nemělo ani smysl, většinou to znělo ještě trochu hůř. Takže se omlouvám, snad do čtvrtka si to nějak urovná. A ve čtvrtek se na vás zároveň i budu těšit. Takže se mějte lidi, ale hlavně ve zdraví. Čus.